Že to já nevím. Palo mě měl otevřít další 100 kejsek, ale to se mě pak směje prostě. Ale já prostě věřím, že padne knife jako. Tady vidím jenom profit. OK, a kolik mám FPS max? Čete, jebe vám to, však to nemá cenu, potiči. Já jsem zase koupil berny, já jsou píčus. Čete, proč jsem zase koupil... Seká se mi webka. Jdu to fixnout, nebojte. Nice. OK, ještě 20. Čete, nekupujte berny. Je to zasraný skem, chápete? Zasraný skem. Ještě, ty poděrači, těžko, ty kokota. Zase mi to skemuje itemy. Poslední nugetka. Ten nuda, já bych dal CSko s Retrem, ale Retra prostě je na streamu a neodpovídá. Mě fakt padnul. Já jsem si ho nenasadil. Mě fakt padnul knife. Já jsem se malo udavil. Mě fakt padnul. Já dložíš mi půlku, ty kokote. Kamo, jak když to na kolik to... Kolik se stojí? 200? Jo. Jak no, když kolik? To na to najelo, tak jsem si myslel, že se dívám na nějaký CSko video. A pak jsem si uvědomil, že to fakt padlo mně. To je dobrý knife. Kamo, mě fakt padl knife. Takže Falcon se vymocí. Takže teďka vlastně jsme dostali každý z našeho skladu knife zapade. Nice. Prodej jako kupme něco. Dík. Ukaž ho. Ten hlušný gut knife okamžitě střel. Oh, ok, ten je actually sick. Jo, ten, Dopplery jsou nádherný. Jako Doppler není to zas tak dobrá face, ale Falcon, mně se líbí, jaký má... Mně se líbí, jaký má animace. Má to zelená barva, taková divná. No, to je face 4, myslím. Mně se to líbí.